Máme zde další příklad, u kterého vás vítám v rámci procvičování k přijímacím zkouškám z matematiky na střední školu. Tentokrát to bude příklad, který je zaměřen na prostorové těleso na hranol a budeme se zabývat povrchem takovéhoto hranolu. Pojďte si pět na zadání. Ze tří stejných dřevěných krychlí byl slepen čtyřboký hranol. Jehož síť má obsah 126 metrů čtverečních. Tak a máme zde tři tvrzení. Zase je dobré si přečíst, co chtějí. Povrch. Síť má obsah a chceme délku nějaké hrany. Tak já si tady trošku pomůžu, jenom, abych vám ukázal, jak vlastně co, co je v tom zadání obsaženo. Takže je tady zvýrazněno ze tří stejných dřevěných krychlí, to znamená 1, 2, 3. Tři stejné dřevěné krychle odpovídají tomu našemu obrázku té síti toho hranolu. Jo? Tak to je to potřeba si představit v té hlavě. Pokud si to takto představíte, tak pak už bude úplně jasný ten vlastní výpočet. Tak a máme tady ještě, že teda povrch hranolu je 126 cm2. Tak. Takže pojďme na první potůlohu. Povrch hranolu je 14 krát větší než obsah stěny jedné krychle. Takže my povrch víme, ale potřebujeme obsah stěny jedné krychle. Tak, když se podíváte na tu krychli, tak já si tady teď trošku pomůžu. To je obsah stěny jedné krychle, takže SS jako stěna krychle. A pomůžu si ještě tady tím, podívejte se, že takto můžu rozdělit tu síť na stejné čtverce a když si je spočítáte, tak zjistíte, že jich je 14. Co z toho plyne? Že obsah té jedné stěny je ve skutečnosti jedna čtrnáctina obsahu sítě celé, celého tělesa. Takže opravdu hned bych mohl napsat, že je to 14 krát opravdu menší. Já to ještě nějak zapíšu, teda, takže S a je těch 126, ale to je 14 krát S1. Vidíte, že ani nepotřebuji počítat, jaký je obsah té jedné jedné stěny krychle. Jo, hned vidím 14 krát. Takže můžu zatrhnout. Ano, je to pravda. 11.2. Síť krychle. Všimněte si, je zvýrazněno krychle, byste nepočítali celou, celé to těleso. Síť krychle má obsah 42 cm čtverečních. Tak bavíme se o jedné tady této krychličce. Já to tady teď jenom vám znázorním, co nás potřebujeme, jaká je Obsah pro krychly. Tak já tady ukážu tu krychličky, krychličku. Tak to vypadá ta síť. Já si ještě takhle zobrazím jakoby z zhora a teď vidíte, že ta síť je složena z šesti stejných čtverců. Jo, to je jenom na připomenutí. Takže je to šestkrát obsah jedné stěny, no a tu už víme, to je tady ta. že? Tak, takže jak vypočítáme obsah té jedné stěny, no tak je to jedna čtrnáctina celého obsahu, celého povrchu. To znamená, já můžu 126 podělím 14 a mám obsah jedné stěny, toho jednoho čtverce. Takže to je 9 cm čtverečních. Tak, hned můžu z 9 cm čtverečních, vím, že je to obsah čtverce, takže je to 3x3. 3. Tak hned si můžu doplnit, že je to 3 cm x 3 cm. Tak, ale to se nás neptají, oni se nás ptají na síť krychle, takže je to 6 9 no a to je 54 cm čtverečních. Jo, ještě jednou, 6 je počet čtvereců a 9 je obsah jednoho čtverce. Takže 54 cm čtverečních, tady je 42, takže to není pravda, jo? Není pravda. Tak, 11, 3. Nejkratší hrana hranolu měří 3 cm. No tak podstavou je čtverec, tady tento čtverec, a my jsme si to spočítali, že jsou to 3 cm. Takže já můžu hned napsat, že A jsou 3 cm, a tudíž je to pravda a kroužkují výsledek. Jo, Jenom připomenu, tím, že jsme si přečetli hned v úvodu celé zadání, tak jsme věděli, co máme počítat. A proto já už jsem si tady hned dopočítal z toho obsahu toho čtverce hned ty velikosti těch jeho stran. Pro to naše těleso samozřejmě hran tím pádem. Jo, takže velice rychle jsem už to měl spočítáno dopředu. Jo, takže takový figl, co tady byl, je opravdu, když si představím ty tři. Krychle na sobě, tak samozřejmě mě rozdělí tady tu síť na 14 stejných čtverců. To by bylo vše. Nezapomeňte, že pod tímto odkazem se skrývají další příklady, ale také další hodiny matematiky, fyziky a informatiky. A u dalšího příkladu se uvidíme zase na shledanou.